Za posledních 12 měsíců jsem z 12 násobil svůj příjem. To znamená, že každý měsíc za poslední rok jsem zhruba přidával násobek svého starého příjmu každý měsíc. Tak a teďka si asi říkáte, co to na mě machruješ ty debile. Rozhodně tohle video není žádné machrování, velká část mého příjmu je zcela transparentní. Pokud vás to zajímá, stačí se dole prokliknout pod videem na můj Patreon a přesvědčíte se sami. A za druhé, a to je důležitější, říkám to proto, abyste věděli, že to, co tu budeme dneska spolu probírat, nejsou nějaké moje výmysly, abych měl prázdný obsah pro prázdné video, kterých je na internetu spousty. Ale jsou to reálně věci, které mi pomohly vydělat více peněz. Překvapivě. A když pomohli mě, tak pomůžou i vám. A teď si asi říkáte, proč tohle tady budeš dávat veřejně zadarmo, proč radši nevytvoříš nějaký kurz. No, za prvé, kurz by mě stál mnohem více času, který nemám. No a za druhé, věřím, že pokud by měl člověk dostávat, tak by měl ještě více dávat. Mimochodem, to není z mojej hlavy, je to z jedné z těch knížek za mnou od Arnolda, je to jeho životopis, doporučuju přečíst. No. <laughs> Takže vlastně chci tímto videem vrátit nějakou hodnotu zadarmo, rozhodně ne nějakými předraženými kurzy, který je na internetu stejně velké množství. No a nakonec, kdo by neměl rád věci zadarmo. Takže když jsme si odstranili všechny překážky, konečně se můžeme pustit do práce. Ale než tak ještě uděláme, klikněte dole na tlačítko odběru, nic nestratíte, je to zadarmo, maximálně se naučíte jednu nebo dvě věci o investování. Když se spolu přesuneme do minulého století a dále, tak zjistíme, že stará ekonomika byla založena na ropě. A nejbohatší lidé na světě v té době byl byli lidé, kteří vlastnili tyhle ropné společnosti. Největší firmy na světě tehdy byly Exxon Mobile, Chevron a prostě všechny tyhle energetické společnosti. To se ale dneska už změnilo. Tohle opravdu už neplatí. Které jsou nyní největší společnosti na světě? A tohle byste určitě měli vědět. Je to Apple, je to Microsoft, je to Google, je to Amazon. Na čem jsou všechny tyhle společnosti vystaveny? Je to software, je to značka, nějaká služba, produkt, nějaká konkurenční výhoda? Jasně, všechno z tohohle je pravda. Ale co je hlavně to gro? Co je to gro, co je živý? Co je ta novodobá ropa? Co z nich udělalo ty nejhodnotnější společnosti na světě? Je to pozornost. Je to moje pozornost, je to vaše pozornost. Každý z nás máme zhruba 16 až 17 hodin denně, ve kterých jsme vzhůru. Všechny tyhle společnosti, jejich gro, na čem oni fungují, je zachytit co nejvýše naší pozornosti v co největším čase u co největšího množství lidí, tedy u mas. Všechny tyhle největší a nejbohatší firmy na světě se doslova přetahují o každou minutu naší pozornosti a našeho denního času. Všechny tyhle platformy TikTok, Instagram, Facebook, Apple TV, YouTube jsou platformy, kde jiné a mnohem menší společnosti chodí inzerovat, aby vydělávali peníze. Tyhle menší firmy platí těm největším a nejbohatším firmám obrovské peníze, aby bojovali o naši pozornost. V historii ty nejvzácnější zdroje byly zlato, diamanty, Potom ropa, a dneska je to pozornost. Pozornost vás a pozornost samozřejmě i moje. Já obecně mám rád knížky. Obecně docela dost čtu, znám spoustu lidí, co rádi čtou, ale tady nastává jeden problém. Spousta lidí hodně čte, čtou knížky o financích, o akcích, o investicích, o motivaci a samozřejmě během čtení těchto knížek, vzdělávacích knížek, máte pocit, že pro sebe něco děláte, protože se vám vyplavuje dopamin. Ale ten hlavní problém je, že jenom čtením knížek pro sebe opravdu nic neděláte. To vás jenom prostě maté váš mozek. Pokud se podle té knížky totiž nezačnete chovat, pokud tu teorii nedáte do praxe, tak jste pro sebe neudělali absolutně nic. Pokud se podíváte na celý můj YouTube, přes 150 videí o tom, jak investovat strategie a podobně. Nezačnete investovat, tak jste prostě neudělali vůbec nic. Pokud se na Patreonu podíváte na moje více než 30 minutové video, jak ocenit akci a podíváte se, jak používat discounted cash flow model pro vypočítání nějaké férové vnitřní hodnoty pro akci, abyste za ní nepřeplatili a pak ten model stejně nebudete používat pro svou analýzu, tak vám to je prostě k ničemu. Takže možná si tímhle studováním myslíte, že něco děláte, Vyplavuje se vám dopamin, samozřejmě vás trošku máte váš mozek. Proto, co jsem já začal dělat v posledních letech, je to, že číst třeba o trošičku méně, číst ale kvalitnější věci a hlavně si z toho něco vzít a začít tyhle věci používat do praxe. Osobně vám proto můžu doporučit jednu knížku, která je opravdu velmi zlomová, navíc je krátká, což je obrovské plus a to je Almanach od Navala Ravikanta. Tahle krátká knížka vám opravdu hodně pomůže v tom, jak jednat se svými penězi, se svými investicemi a nad biznesem. Mě osobně obrovsky pomohla, je zdarma, stále ji mám na svém Instagramu v Biu, takže klidně si tam proklikněte, stáhněte si, přečtěte si, je opravdu krátká a hlavně začněte podle ní něco dělat. Proč o tom ale mluvím? Protože teď se dostáváme k té důležitější fázi videa a budeme mluvit o něčem, o čem Naval tam hodně píše a co zdůrazňuje. A to je škálování vašeho času. To je páka na váš čas, která je extrémně důležitá pro vydělávání peněz a pro celkové budování bohatství. Jsou čtyři druhy páky a škálování vašeho času. Na spodu máte práci ostatních lidí, tedy máte nějaké zaměstnance. Naval to tam popisuje jako labor. Hned nad tím máte kapitál, máte peníze, tedy investice, o tom se tady hodně bavíme. Investice, pokud zainvestujete, budete z nich mít 9-10% ročně, což je průměrné zhodnocení indexu S&P 500, tak samozřejmě tyhle peníze jsou zainvestovány, něco vám přinášejí, je to páka na váš čas, protože vy pro tenhle zisk nemusíte už pak dále pracovat, nemusíte vynákládat žádný svůj vlastní čas. Kapitál pracuje za vás. Nad kapitálem stojí média, tedy sociální sítě. Vytvoříte jedno video, uvidí ho desítky, stovky, tisíce, možná sta tisíce lidí. Jedno video Obrovská páka na váš čas. No a na úplné špici nad ještě sociálními sítěmi je software. Vytvoříte aplikaci, vstupní náklady jsou obrovské, platíte ajťáky a tak dále. Takže obrovské vstupní náklady. Nicméně, na druhé straně máte nekonečnou, prakticky nekonečnou páku na váš čas. Takže máte čtyři druhy páky. A teď je. Vztáhneme na mě. Jasně, mohl bych použít e, někoho jiného, možná by to bylo pohodlnější, nicméně ukážu to na sobě, ukážu vám, jak nad tímhle přemýšlím a i pro vás to možná bude trošku lépe pochopitelné. Asi už jste pochopili, pokud si díváte na tohle video, tak všechny tyhle videa, všechny moje sociální sítě jsou v podstatě páka na můj čas. Všechny sociální sítě takhle fungují. Když se podíváte na analytika mého patronu, tak průměrně tam mám 500 až 550 prokliků během jednoho dne. To všechno je naprosto organicky, z mých sociálních sítí nikdy jsem si neplatil žádnou reklamu. To je síla sociálních sítí a médií. Co si ale spousta lidí neuvědomuje a pravděpodobně si to neuvědomuje ani většina z vás je to, že jako kapitál, jako ty peníze, tak sociální sítě se škálují. Funguje na nich složené úročení. Můj dosah na těchto YouTube videích je zhruba čtyřikrát vyšší, než byl před rokem. A to vůbec nepočítám. Twitter, nepočítám Instagram a TikTok. Tam ty násobky jsou mnohem ještě vyšší. A příští rok bude můj dosah ještě vyšší, než je dnes. Pokud totiž budete dělat kvalitní obsah, a na tom já si snažím zakládat, tak tenhle kvalitní obsah vám, každý ten kus toho obsahu vám přivede nové diváky a udrží ty staré. Já dneska strávím na jednom videu, které vidí zhruba 30 až 50 tisíc lidí. Stejně času, jako jsem trávil před rokem, když ty videa zhlédlo třeba 3000 až 4000 lidí. A budu na tom videu trávit úplně stejně času, když se za rok na ty videa bude dívat třeba 60 až 80 tisíc lidí. Tohle je forma složeného úročení na sociálních sítích. Další forma páky a nějakého škálování vašeho času jsou investice. Investice, to právě složené úročení, opravdu funguje až po několika letech. Ale investice fungují jako sněhová koule. Začněte s málem a samozřejmě rok co rok se váš kapitál nabaluje. Po nějakém čase vidíte zisk a pro tenhle a pak i ten samozřejmě další a hlavně větší zisk nemusíte vynákládat žádný čas. A právě ten zisk se stejně jako média, jako sociální sítě na sebe rok co rok nabaluje. Funguje to jako Sněhová koule. Warren Buffett, kdyby za svůj život nerozdal už přes 40 miliard dolarů na různé charity, tak by dneska byl nejbohatší člověk na světě. Ano, mnohem bohatší než Elon Musk, protože kapitál funguje jako sněhová koule. A zvláště pokud ji před sebou valíte 80 let, tak jako Warren Buffett. Kapitál stejně jako sociální sítě, stejně jako média je obrovská páka na váš čas. No a na úplném vrcholku té pyramidy, o které jsme se bavili, práce, kapitál, média je software. A vy už možná víte, že několik měsíců už vyvíjím první kompletně český portfolio tracker, který bude umět, vlastně bude umět akcie, ETF, české akcie, zahraniční akcie, dividendy a samozřejmě bude umět i kryptoměny. Je to z toho důvodu, že samozřejmě chci českým investorům nějakým způsobem pomoct, vidím v tom velkou příležitost, nic takového tady není, takže vlastně chci tohle českým investorům doručit, chci, aby měli kvalitní službu, kterou budou mít rádi, kterou budou rádi používat a samozřejmě je to zase nějaká páka na můj čas. A tohle všechno není proto, abych se chvástal. Jasně, já jsem mohl udělat další video o tom, jaká je válka, jaká je inflace, o investicích, co říká FED. Tohle všechno je, abych vám ukázal, jak a hlavně proč je důležité pákovat a škálovat svůj čas pro budování majetku. A ukázat to, jak to funguje na mě, ale samozřejmě se mohl použít jakéhokoliv dalšího podnikatele, který většinu z těchto pák využívá úplně stejně, jako to využívám já. Jen jsem to chtěl ukázat na sobě a na svých myšlenkách. Mně to je víceméně kompletně jedno. Já stejně budu nosit stejné tričko ze Zary za 3 kila, i kdybych vydělával 10x víc nebo budu vydělávat 5x méně. A to z toho důvodu, že ho mám ráda, hlavně, že mi sedí. Když se zaměříme na dvě tyhle páky, zaměříme se na sociální sítě a zaměříme se na investice. Tyhle dvě páky jsou páky, které může používat opravdu většina lidí. Jsou to totiž páky, pro které je nejnižší bariéra vstupu na trh? Protože ne každý si může dovolit zaměstnance, ne každý si může dovolit vyvinout nějakou aplikaci, nějaký software, ale já si tady dovolím skromně tvrdit, že téměř každý si může dovolit investovat z začátku pár stovek, anebo má mobil, ve kterém má TikTok, Instagram nebo YouTube. Ten hlavní problém je ten, že. Většina lidí si myslí, že bude postovat nějaký obsah po dobu dvou měsíců a budou slavní. Moje první video zhruba před dvěmi lety na tomhle kanále jsem tvořil 14 dní po práci a za první týden ho vidělo 56 lidí. Stejně jako složené úročení u investic, stejně jako budování portfolia, tak tyhle věci prostě trvají roky. Z začátku je tu kouli velmi těžké rozhýbat ale čím je ta koule větší, tím na sebe nabaluje více a více a tím rychleji se točí. A věřte mi, že já o tom něco vím. Tyhle videa jsem začal točit, když jsem chodil do práce od 9 do 6, pak jsem točil videa a rozhodně nejsem jeden z těch typků, kteří točí TikTok videa od 17 a nic jiného nedělali. Další důležitá věc je ta, že reklama bude v budoucnu drahší a drahší. Pokud budete mít biznis, budete mít službu, budete mít produkt, tak budete muset platit reklamu. A ta bude dražší a drahší. Když totiž máte službu, máte produkt, ale nikdo o ní v nic neví, tak je to celkem ničemu. Za pozornost se v budoucnosti bude platit více a více. A lidi, kteří budou mít na sobě nejvíce pozornosti, budou i nejvíce vydělávat. Protože za pozornost se platí. Co si z toho všechno vzít? Mohou být všichni influenceři? Jasně, mohou být všichni influenceři. Já jsem sakra právník a kdybych nezačal točit tyhle videa, tak bych měl před jménem už teďka Judor teda doktor práv. Ale měli by být všichni influenceři? Jasně, že neměli. Co je ale gro tohle videa a co by člověk, který chce vydělávat více peněz v budoucnu, je naučit se škálovat a pákovat svůj čas. Protože i když budete obrovský profesionál ve svém oboru, budete třeba advokát, který bude mít 5, 6 tisíc korun na hodinu, tak i potom bude ten Adam Kajumi, který dělá totální hovadiny na TikToku, vydělávat víc peněz než vy, protože má na své straně obrovskou páku na svůj čas a to jsou sociální sítě. A samozřejmě můžeme se pak bavit o negativitě, můžeme se bavit o tom, jestli to, co dělá, je morální, jestli to dobré, špatné, všichni se mu smějou, Záleží na to, jak se na to díváte samozřejmě. Ale bavíme se konkrétně teďka o budování majetku. Pokud chcete zbohatnout, pokud chcete vydělávat více peněz, začněte škálovat, pákovat svůj čas, přičemž investování, o tom se tady bavíme neustále a sociální sítě jsou nejlepší páky, protože mají nejnižší bariéru vstupu na trh. Napište mi do komentářů, jestli se vám tenhle typ videí líbil, líbily se vám tyhle myšlenky, bavilo vás to, potřebuju nějakou vaši zpětnou vazbu, jestli to mám dělat častěji nebo dělat stejné vlastně investiční videa, jako jsem dělal v minulosti. No a pak samozřejmě, pokud se chcete více vzdělávat v investicích, chcete se naučit investovat, chcete se přidat do naší komunity investorů a komunikovat s náma, chcete mít přístup k tabulce amerických společností, teď se mi například dal na Patreon a jsou tam všechny ferové ceny, za které tyhle společnosti nakoupit, abyste za ní nepřeplatili, tak se na vás budu těšit na mém Patreonu. No a pokud by vás aspoň zajímalo, do čeho konkrétně teďka v posledním čase investu, tak mrkněte na tohle video. Mějte se!